takže já vás vítám u tohohle videa. Úplně jsem vám to zapomněl točit, každopádně dneska budeme dávat tohleto bezkontaktní zapalování vape. Tady na tuhle motorku, někteří už možná ví, co to je za motorku. Ono to je napsané v názvu, ale to je jedno. Jedná se o tu krásnou ČZ 150 typ C. Jak si můžete všimnout, já už jsem původní zapalování vyndal. Vyndal jsem taktéž kabel na svíčku. No a dneska to teda budeme vyměňovat za tohleto bezkontaktní zapalování od Vape. Původní zapalování mám tady v krabici. Si můžete všimnout původní rotor, původní stator se všema cívkama, nějaký ten kabel a tady tato průchodka nebo konektor na ten kabel od k fajfce. Jenom tak pro porovnání, původní rotor a Vape rotor. Původní rotor je zde, Vape rotor je zde. Možná nevím, jak moc dobře je to na tom videu vidět, ale rozdíl ve velikosti tam určitě je. Když to dám takhle přesně na střed. No a u instalace Vape na ČZ 150 C je hned několik problémů. První problém je ten, že vlastně Vape má cívku zvlášť a původní zapalování má vlastně cívku, indukční cívku součástí toho statoru, což je vlastně tady tahle cívka, od který vede tenhle ten kontakt, který je jenom takhle přes tady tenhle ten pružinový kontakt daný v tom umístění vlastně v těch kartrech nějakým způsobem takto a od toho vede jenom krátký kabel s fajfkou. Ten bezkontakt to má prostě zvlášť. No a proto je potřeba vymyslet nějaký místo, kam to umístit a kde to nebude nějak extra zavazet. Věc druhá, regulátor dobíjení. To je taky další věc, kterou původní zapalování má součástí statoru. Tenhle regulátor je taky potřeba někam umístit. Spoustu lidí to umístuje ať už do kaslíku místo baterky a zapojou to bez baterky, anebo pod nádrž. Já jsem zvolil tentokrát variantu pod nádrž, ale tady se naskytuje taky hned několik problémů. Nádrž, tu mám tady. Mezi ní je prostor pouze nějakých 5 cm. To znamená, že vy tu cívku nemůžete umístit. Vy tu cívku nemůžete na ten rám umístit takto. Musíte ji nějakým způsobem dát tak, aby byla takhle přesně pod tím uprostřed. To znamená, že je potřeba vymyslet nějakou objímku. To já už jsem si vymyslel takhle, tady. Ta přijde pouze sem, takhle se stáhne a bočně se k tomu namontuje ta cívka. Věc druhá, který je právě ten regulátor, to je jednodušší. Tady se ale musíte zase dávat pozor na to, abyste ho na rám uchytili rovně. Ne žádným způsobem třeba nakřivo, protože potom se vám to tam zase nevleze. Jo, ono když bude třeba víc takhle, tak už tam tu nádrž nedáte. Musí být přesně na středu, jako to tady mám já. No, takže tyhle věci máme vyřešený. Já tam teď teda půjdu namontovat tu cívku s tím regulátorem a potom to půjdeme nějakým způsobem zapojit. No, takže zapalování jsem namontoval na motorku, tady je rotor se statorem a jsem přemontoval tu cívku s regulátorem. Tady už jsem si stihnul připravit i jeden kontakt, respektive jenom zkrátit ten kabel. No a teď to vlastně budeme muset nějakým způsobem zúhlednit a zapojit. Zapojení je fakt jednoduchý, je to snad ještě jednodušší než u fichtla. Tady tenhle ten svazek, který vám vede vlastně od statoru, tak je tady celkem 5 kabelů, tyhle dva černý, které jsou normálně jako bez tady těch plastových krytek, si tam na to musíte nacvaknout a potom takhle tyhle a to zapojení je úplně jednoduchý. Tenhle ten bílej a červený kabel vám stačí zapojit k cívce, tady k tomuhle červenému a bílému. Tyhle černý dva, tak ty zapojíte k regulátoru, tady k těm dvou kontaktům, je to jedno kam. A ten hnědej, co jde od statoru, tenhle s tím očkem, ten se zapojuje na kostru. Dále vlastně od regulátoru vám vedou tyhle dva kabely, hnědej a červený. Ten hnědej je normálně delší, jo? Já už jsem si to tady ten zkrátil, ale tenhle se normálně zapojuje na plusový pól baterie,
My to dneska budeme zapojovat bez baterky, takže vám stačí tady ten červený zapojit k tomu kabelu. Je to vlastně ten kabel, který vám vede vlastně do přední masky ke světlu, tak to stačí propojit vlastně do sebe a ten hnědej, ten stačí ukostřit. Já jsem si to tady právě takhle zkrátil, protože to můžete připojit takhle sem, tady na ten kontakt a je to. No a ten poslední kabel, tak to funguje jako chcípák. Pokud máte dekompresor, tak to máte jednodušší. Pokud dekompresor nemáte, tak musíte použít to rozpínací relé, který k tomu taky dostanete. Takže já to jdu teď nějak zapojit a za chvíli se vám zase ozvu. No, takže já jsem vám to opět zapomněl natočit, každopádně Zetku už mám takhle kompletní, už jsem ji tady vytáhnul na louku a musím říct, jede fakt nádherně. Co je na tom nejlepší, jo? Poslouchejte. Jedno šlápnutí a ona chytne prostě. Ona chytne. Já jsem extrémně rád, že máme další projekt za sebou. Strávil jsem na tom pár hodin vymýšlením toho, kam dám vlastně tu cívku, ten regulátor, vlastně všechno to, co jste viděli a co jsem vám tady říkal. Já doufám, že se vám opět video trošku líbilo. Pokud jo, nechte tedy like, určitě odběr a budu se na vás těšit zase někdy u dalšího, tentokrát už trošku víc podrobného a dalšího videa. Díky moc. Mějte se a čau.